Rohový kop je jednou z nejčastějších standardních situací. Dochází k němu tehdy, když míč přejde brankovou čáru a naposledy se jej dotkne hráč bránícího týmu. Při rozehrávce rohového kopu musí obránci stát ve vzdálenosti minimálně 5 metrů od míče. Svým pohybem nesmí obránci reagovat na hvist rozhodčího, ale až na uvedení míče do pohybu. Rohový kop lze zahrávat mnoha způsoby, například pomocí přihrávky po mantinelu. Rozehrávající hráč v takovém případě posílá míč po mantinelu směrem na hráče, který je připraven ve vzdálenosti přibližně 7 až 10 metrů. Po převzetí přihrávky tento hráč celou akci zakončuje během na bránu a střelbou. Z hlediska možné ztráty míče je však výhodnější rozehrát situaci takzvaně na krátko. Rozehrávající hráč má nohu umístěnou na míči a stojí těsně za hráčem, který se chystá zaútočit. Při tomto typu rozehrání posune míč mírně před útočícího hráče, který následně míč přebírá a snaží se co nejrychleji obloukem dostat do ideální střelecké pozice. Po hvizdu rozhodčího má rozehrávající hráč 4 sekundy na to, aby uvedl míč do pohybu. Rozehrání nakrátko lze použít i v jiných standardních situacích, například při zahrávání volného kopu.